Takže zdravím všechny, vítejte zpátky u dalšího videa. Dneska se zahráme hru jménem Overcrest, což má být hororová hra, ale trošičku kratší než obvykle. Každopádně je to ve 2D stylu, vidíme, jak to bude strašidelný. Overcrest, co můžeme pro vás udělat? Konečně, co ti tak dlouho trvalo? Je tady nějaká elektromagnetická, nebo nějaké elektromagnetické rušení, ale to nejspíš nějaký ďábelský duch. Prosím tě, něco prosím udělej, neboj. Zvládneme to. Tahle hra se mimochodem proslavila i trošičku tím, že byla vytvořena za 2 dny, že je celkem šíleně krátká doba. Uvidíme, co z toho vypadne tím pádem. OK, tak jo. Musíme teďka najít něco, co způsobilo to elektromagnetické rušení. Otázka, co to teďka bude. Všude nefunguje televize. Takže asi se něco tady stalo. Půjdeme nahoru. Z toho malování asi nic, že? Oh! Aha! Dobrá! Takže to elektromagnetické rušení bylo kvůli tomu, že mu nejspíš tady, že tady nejspíš byla nějaká bouře a mu se zlomila z toho anténa. Wow, na to opravdu museli volat mě. To se děláte za srandu, ne? O, oh, mimochodem tohle můj pejsek, wow. Halo? Je tam někdo? O, oh, ne, já tam nechci, kam tady budou nějaký jumpscary, já nesnáším jumpscary, já nechci jumpscary. Bububu. Dobrá. Proč mám tu kost? Můžete mi vysvětlit, prosím vás, proč mám tu kost? Uvědomujete se, že my jsme už v té fázi, nebo já jako majitel psa jsem v té fázi, že on bude poslouchat jinak, než když budu mít pro něho něco speciálního, nebo když ho budu lákat na kost. Pojď sem, Rocky, prosím tě, já vím, že nějak poslouchat nebudeš. Jsem u tvýho domu. Díky bohu, je tady nějaký charlatán, co to je? Pardon, co to znamená? Prosím vás, já tomu nerozumím. Moje manželka je hodně podezřívavá. Takže nainstaluj svoje debilní detektory a běž pryč. Wow. Takhle se chováš ke mně, já ti nabízím tady takovou luxusní službu. Ghost Hunter, Ghostbuster, to zní divně, že? A nic, dobrá, tak jo, co s tím musím dělat? Jo, to asi musím zapojit, že? Wow, Maxi, to je tak strašně těžké. Tohle jsem rozhodně nevěděl, co mám s tímhle udělat. Wow, co se tady, mám tam mít? Ne. Circuit breaker, pojistky. No, to mě až tak moc teďka nepováhá. Takže musím všude tím pádem tady tohle nainstalovat, to snad zvládnu. A musíme se nejspíš někde poblíž těch zásuvek, že? Takže tady je další zásuvka. Dobrá, takže budeme natáčet. O ne, to je zamčený. Dobrá, tak jo, jdeme do vrchního patra. Není problém. Tak jo, dropnu to tady. Ještě pojď, klíček. Tak, konečně. A tady ještě klíč. To se tady sakra může stát špatně. Tady, wow, kam jsem to hodil. Dobrá, tak jo, tady tohle odemknem. Budu muset ještě samozřejmě pro ten detektor, předtím, než se cokoliv stane. Co vůbec dělá můj Rocky? Rocky, můj pes! Takhle se jmenuje samozřejmě. Ne, nějak jinak. Pozměnovali byste takhle psa? Já možná, jo. Wow! O ne, prosím, nejde na pokoji. Je to konektutý k tomu, jo, je. Sakra, turn the electric. Jak mám sem tu elektriku? Asi tam tohle, kdyby byly ty pojistky, že? Oh, prosím! Ježíš, já jsem vždycky tak posraný u těch her. Dobrá. Běž zpátky k cože? Běž zpátky k autu? To znamená, že všechno v pořádku? Znamená, že můžu odejít? O, oh, díky bohu! O, oh, konečně! Svoboda na všechno! Overcrest Inc., takhle se jmenuje naše firma. Co můžu pro vás udělat? Je tady nějaká bestie, která žije v mým baraku. Wow! Prosím tě, zabij tu hnusnou věc. A najdi způsob, jak se zbavit toho děsného pachu. Dobrá. Fajn. Snad to zvládneme. Bear trap, jo, takže mám tady trapku. Oh, Rocky! Tady je trochu pachu, dobrá. Ježiš, jak mám zase tu kost. To je hrozný. Oh, můj bože, co jsem to vychoval za psa. Proboha. Dobrá, tak jo, vyspravím tady tohle. Není problém, jednoduché. Tyjo, taková jednoduchá práce, co tady mám. Když by jsem tímhle dostával tak kvalitně zaplaceno jako v realitě. Pop. Dobrá, další spray pryč. Kam půjdeme? Ježiš, já nechci nahoru, já se bojím. Já tam nechci jít. Je tady ještě někde někde hnusný pach. Můžete mi říct, prosím vás, co je popis mý práce, že tady dělám takovýhle blbosti. Já jsem jako nějaký, mám tady nějakou univerzální práci, můžem to rožnout? O, můžem. Já se bojím, že teďka na ně něco vybavne, já nevím proč. Není to hororovka, nebojte lidi. Není to hororovka. Dobrá, takže je 44, takže teďka musím ještě dát trepku na bísta, ale kam ji mám jako dát? Třeba sem? Ne, tohle nedává plus jedna. A to třeba, asi sem, ne? Typuju, protože tady ty věci jsou nějak špatně. Tf? Oh! Oh ne! Halo? Halo? Ježiš, co to tam je? Mrtvá krysa? Co? To byla ta bestie!
celou tuhle dobu, mrtvá krysa. Já tak nesnáším svoji práci. Já tak strašně moc nesnáším svoji práci. Já tak strašně nemám rád svoji práci. Proboha, proč nemůžu dělat co normálního? Haló, co je tvůj problém? Posrali jste se na záchodě. Nemáte toaletní papír? Povídejte. Chcete vytřít prdel? Pomůže vám to. Co tady nějaké podivné znaky v koupelně? Utři to. Dobrá, jsem na cestě. O, ne. Dobrá. O, ježíš, ještě proč to musí dělat takovou hororovou tématiku? O, já se tak strašně bojím. Ne, nebojím. Jsem uklízečka, sakra. Vytírám blbem prdele a vyspreju vůni přes barák. To je dream job tady tohle, co jsem teďka právě tady získal. Oh ne. Oh, už to začíná. Cože, boot bar. Aha, dobrá, tak ti vysprejujem. To je všechno? Máme to? Hurá! Tak jo, jdeme tam. Oh ne. Rychle, roční to. To je zamčený. Co on tady teďka dě... Ne, tam já nejdu, tam jsem se postrali, ne? O, ne. Ono to na mě vybavte, ne, že teďka... Co mám dělat? Já teďka nevím vůbec, co mám dělat. Já tady nemůžu ani jít, já tady nemůžu ani mačkat, nic. O ne. To je tak strašně špatný nápad. Já budu furt flipovat. O ne, já to nechci. Proč se probohá bojím o dvě hry? Tak jo. Ty vole! Ne! Já jsem věděl, že to tam čeká! Já i přesto se vylekám! Okej. Rychle zdrhej! Kde je můj pes? Prvo, Roky! Roky! To je jedno! Kašula Roky! Roky, do prdele, kam zase běžíš? Šeru na tebe! Rychle pryč! O ne, to je zamčený do prdele! Ach jo! A je tohle zamčený? Roky! Roky! Ne! Roky! Můj pejsek, který mě neposlouchal! Můj pejsek, který ho jsem nevychoval, já jsem neměl ničem, co mám vychovat! To mi nemůžete dělat! Ale co to Hector tady děje, proboha! Proč tvoje tělo furt ještě žije, když sakra nemáš hlavu? Do prdele, co se stalo s touhle hrou? Oh, dobrá no! Tak pojďte mi smrdi! Tak pojďte, já vám ukážu, kde je tady pár! To je voda! Ne, já jsem zabil svýho psa! To je jedno! Zabiješ všechny! 15 kilů! Trvo! Ještě ty! Že někdo chce kus mý prdele! Běž do svého auta a užij si zbytek večera. Cože? Jak se mám užít zbytek svého večera? Zabili mýho psa! Tohle nemůžu, ne! Takhle nemůže končit tahle mise! Lepší se sluchat. Cože? To je všechno! Ne! Sakra! Můj pes! O, můj bože, já jsem nechtěl, aby se tohle stalo. Vy mě zabijete psa, který musím vybojovat přes těch 6 minut světový vztah a pak ukončíte tuhle hru. Ach jo, dobrá no, fajn, dobře, dobrá, tak jo, tím pádem je to ode mě oficiálně dneska úplně všechno a jeden like, jedna kos pro rok, jo, který už neže. Takže páni, jestli se vám tady tohle líbí, určitě můžete nechat like, budu se toho moc vážit, ale ode mě to bude dneska oficiálně vše. Takže ještě jednou díky a budu se nás opět těšit do dalšího videa. Zatím čau!